Vězeň konta, pane. Číslo 8765. John Sin Conta. A to vy jste ten Conta? Tak vy máte za sebou ty čtyři útěky. Tak od nás už neutečete. Protože Conto, odsud je pro vás cesta jen. Víš, Conto, já věřím na něco mezi nebem a zemí. To jsou boží mlýny. Boží mlýny. Každému, co si zaslouží. To je ta spravedlnost. Thank you.
Stávej! Tak pojď! Stačí. Potřeboval si tu trochu uklidit. Tak dělej! Vnitř sebou! Vypadá, jako kdybys něco hledal a nemohl to najít. Scháním cigáro. Jenomže pro gaunéry tvýho kalibru se těžko něco hledá. Máš moc špinavý ruce. Třeba by se dal něčím umýt. Potřeboval bych ho vykouřit na čerstvém vzduchu. O něčem jsme se přece bavit museli, ne? Thank you.
Kolik by si za ní dal? Něco teď a něco potom. Zavřelo večer se vyzvednou. Vede se jediná cesta přes ty mříže, kterým asi přišel, takže nemají důvod, aby tě hlídali. Tady jsem zrovna cigáro kouřit nechtěl. To tak ještě není všechno. Je to rozhozený v několika bankách. Část toho je v První národní pod heslem Rezerva směsící. Si to tady upráv, ať to máš pohodlný. To je jako... Když zmizí jedna z rakví, znamená to, že ve věznici natáhne někdo bačkory. Pohřebáci chodí hned brzo ráno. A nebožík je pro ně připravený tamhle v té místnosti. Vlezeš si do rakve místo mrtvýho a já tě hned po pohřbu přijdu vykopat. Jasný? Tomu mám jako věřit. Nevěř mě, věř svým brachům. Přece si ten zbytek nenechám pohřbít. Už se kolem tebe přestanu motat. Uvidíme se na hřbitově. Thank you.
Nějak dostat z katakomb, pane. Pustili jsme psy, vyslýcháme vězně, ale zatím žádnou stopu nemáme. Nic nemáme. Parker! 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 Nesmíš mě tu nechat! Parker! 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 Parker!